Takže teď bychom se podívali na dokonalou konkurenci. Teď se pozadě tady budeme zabývat nějaký čas pouze dokonalou konkurencí a budeme si ukazovat, jak dokonalá konkurence vypadá, jak v podstatě firma, která operuje v dokonale konkurenčním prostředí, se rozhoduje a tak dále. Když se teda budeme zabývat dokonalou konkurencí, tak nejdřív si musíme říct, co je vlastně cílem firmy, která je v dokonalé konkurenci. No a asi jakoby cíl bude něco maximalizovat. No a asi bychom mohli jakoby doma je říct, že asi to bude maximalizace zisku. Ale tady právě musíme být opatrní, protože cílem té firmy sice je maximalizace zisku, ale my jsme brali u příjmů, že vlastně existují dva druhy zisku. Účetní a ekonomický zisk. No a tady je to maximalizace toho ekonomického zisku. No. Takže cílem té firmy v dokonalé konkurenci bude maximalizace ekonomického zisku. My v podstatě jakoby tady z pravidla, když budeme říkat, že maximalizujeme zisk, tak tím budeme mít na mysli, že maximalizujeme ekonomický zisk. Ale budeme prostě zkráceně říkat, že maximalizujeme zisk. Takže to je cíl firmy. Když tak pro bližší pochopení je lepší se podívat na příjmy, kde jsme tohleto na začátku hned vlastně brali. Ano, co to vůbec ekonomický zisk je. A tady právě jde o maximalizaci ekonomického zisku. Teď my se pak jakoby budeme taky snažit o to, jak vůbec tu maximalizaci ekonomického zisku jakoby graficky znázorníme, jak se to vypočítá. To budeme dělat za chvíli. Teď si ale ještě musíme říct, že vlastně budeme uvažovat, tedy když uvažujeme dokonalou konkurenci, tak ta dokonalá konkurence má nějaké předpoklady. A těmi se teďkon budeme zabývat. Takže předpoklady. Takže předpoklady dokonalé konkurence. No, předpoklady DK, dokonalé konkurence. Co to znamená? Prvním předpokladem je, že na tom trhu je velké množství výrobců. Ano? To znamená, řekněme třeba 100 tisíc. Ano, můžeme uvažovat prostě, jejich je tam 100, jejich je tam 1000, 5000, nejedno, ale prostě velké množství, to je pro nás důležité. Za druhé, neexistují žádné bariéry vstupu. Neexistují bariéry vstupu, to znamená, máme dokonalou konkurenci, kde je řekněme 100 firem, no a jedna firma, která vlastně jakoby mezi těmi 100 není, to znamená jedna firma, která je v jiném odvětví, si řekne, hele, já taky se přidám k těm 100 firmám do toho samého odvětví, kde je těch 100 firem, tak prostě může normálně do toho odvětví přijít. Ano, a bude tam 101 firem. Ano, a není s tím žádný problém. Nejsou tedy žádné bariéry vstupu na ten trh nebo do toho odvětví. Pak třetí, že ty všechny ty firmy, které tam v podstatě vyrábí, mají takzvaný homogenní produkt. Homogenní produkt vlastně znamená, že všechny ty firmy vyrábí prostě totálně a naprosto to samé. Ano, jedna firma vyrábí nějaký výrobek a ta druhá firma vyrábí naprosto to samý. Ano, a vůbec, naprosto vůbec se to nijak neliší. Ano, tedy ten výrobek
ten produkt, který vlastně vyrábí, je homogenní. Za čtvrté budeme brát v úvahu to, že tam existují ideální informace. Jo? Znamená to, že v podstatě každý z těch firem, z těch výrobců prostě ví úplně všechno. Ano? Jinak řečeno můžeme říct, že prostě všichni vědí všechno. Takže ideální stav informací. Ideální stav informací. Za páté, tam budeme brát v úvahu to, že teda vlastně to, co jsme si jako tak nějak říkali, že teda cílem firmy je maximalizovat zisk. Ano, respektive maximalizovat ten ekonomický zisk. Takže maximalizovat zisk. No a budeme brát ještě v úvahu to, že cílem ne firmy, ale spotřebitele je maximalizovat užitek z těch statků, které si kupuje. Maximalizace užitku. Takže maximalizace zisku je cíl firmy, maximalizace užitku je cíl spotřebitele. A pak máme ještě šestý předpoklad. A to znamená, že ta firma, každá z těch firem, které tam působí v tom, té dokonalé konkurenci, tak je takzvaný cenový příjemce. Cenový příjemce. Na toho cenového příjemce se teď musíme podívat trochu detailněji, abychom skutečně pochopili, co ten cenový příjemce je. Takže tohle je v podstatě šest základních předpokladů. A my teď ten šestý trochu blíže zanalyzujeme a podíváme se, o co vůbec jde. Takže ten šestý předpoklad. Co to podstatě znamená? My jsme si teď jakoby vyjmenovali nějaké ty předpoklady. Většinou se říká, že ta dokonalá konkurence, nebo to, co se tomu alespoň hodně blíží, je většinou jakoby nějaké odvětví ze zemědělství. Dejme tomu, že třeba budeme uvažovat produkci pšenice. Ano? Pšenice v podstatě, a když se produkuje pšenice, tak skutečně je tam velké množství producentů té pšenice, protože to pěstuje spousta lidí. Na druhou stranu, ten produkt je prakticky homogenní, to je pravda, bude pšenice ode mě, bude stejná jako pšenice, když budete pěstovat vy. No a v podstatě jako taky nejsou tam žádné bariéry vstupu na ten trh s tou pšenicí. No, prostě když já budu chtít začít pěstovat teď pšenici, tak si prostě najdu nějaký plac, no a tam to prostě začnu pěstovat, že jo. No, takže to se tomu jakoby hodně blíží. Takže budeme vlastně uvažovat, že skutečně ten trh s tou pšenicí bude vlastně ta naše dokonalá konkurence. No a jak to ale funguje? Když si nakreslíme trh, tady nějaké množství, tady nějaká cena. Na trhu, ano, tady znázorňujeme trh. Trh s tou pšenicí, tak to vypadá je. No tam prostě nějaká nabídka, nějaká poptávka. A vytvoří se tam určitá rovnovážná cena. Označme ji jako třeba PE. Ano, to je jedno. No, tady nějaké rovnovážné množství QE. Ano, ale tohle je trh. Ale jak to vypadá u jedné firmy? Jo, pokud tady v podstatě budeme psát třeba malé Q, jako zase nějaká produkce. A tady napíšeme malé P, jako cena vlastně, za kterou prodává ta jedna firma.
Tak vlastně znamená co? No, ta firma to vlastně dělá tak, že ona se podívá, jaká cena je na tom trhu, znamená, jaká cena se tam utvořila, a tu cenu přebere, to znamená, nebo to je takhle, a tu cenu PE vlastně přebere ve stejné výši. Ano, to právě znamená, to je vlastně ten šestý předpoklad, že je to vlastně cenový příjemce, protože on, ona ta firma, tohle ta, tady máme teda, jednu firmu, tak ta firma, ona v podstatě s tou cenou jakoby sama nic dělat nemůže, prostě na tom trhu se nějaká cena utvoří na základě vztahu poptávky a nabídky a ta firma ji prostě přebere. Ona vlastně, ta firma, nemůže prodávat za cenu vyšší anebo nižší. Proč? No tak, když si vezmete, že by tadyhle ta cena byla 10 korun, tak ta firma by mohla prodávat za 9. Jo, ale proč by prodávala za 9, když může prodávat za 10, jo? Tak při 10 korunách, při vyšší ceně víc vydělá. Takže to asi dělat nebude. Na druhou stranu, ona by mohla taky ale prodávat za 11. No, jenže problém je, že pokud ta naše firma jedna prodává za 11 a všichni kolem prodávají na tom trhu za 10, tak ta firma přijde o zákazníky a zkrachuje. Jo, takže skutečně ta cena bude stále stejná. To znamená, oni, tahle ta jedna firma pozadí tu cenu skutečně jenom přebere z toho trhu. No, možná si vzpomínáte, že s tímhle tím už jsme se jakoby někde setkali s takovouhle rovnou čárou, respektive s tou přímkou, a to bylo právě u příjmů. Když jsme si říkali, že tahle rovná čára je právě MR a taky AR. Ale co je pro nás důležité, je hlavně to, že já když půjdu, já jako zákazník této firmy, půjdu a budu chtít nakoupit takovéhle množství pšenice, tak ji nakoupím za takovouhle cenu. Když budu chtít větší množství, tak za jakou cenu ji nakoupím? Taky za tuhle cenu. To znamená, tato přímka je poptávka. Ano, poptávka po produkci té jedné firmy. Můžeme to označit jako malé D, jako poptávka, ano. To znamená, takhle vypadá poptávka. Tak, to jsme pozadě měli tedy předpoklady a hlavně ten jeden z těch nejdůležitějších, ano, je ta firma. Každá z těch firm je vlastně jakoby tím cenovým příjemcem, to znamená u každé firmy, kdyby jsme těch firm měli 100, tak všechny bychom znázornili stejným grafem. Ano, všechny z těch 100 firm prostě přebírají cenu z toho trhu. Tak. Dokonalé konkurenci je ale pochopili trochu problém v tom, že tam se rozlišuje krátké a dlouhé období. V čem je jakoby ten základní rozdíl? Krátké období znamená, mám prostě v tom odvětví, kde je dokonalá konkurence 100 firem. A v krátkém období jakoby se vlastně objem těch firem nebo množství těch firem nemění. Ano, dejme tomu, že v krátkém období ty firmy dosahují všechny zisk. To v krátkém období můžou. Ale v dlouhém období ten zisk v tom našem odvětví, kde je dokonalá konkurence, přiláká firmy z jiného odvětví, které si řeknou, hele, tamhle v tom odvětví je zisk, tak tam jdem. Ano, začnu tam podnikat. A to vlastně jakoby ten zisk začne srážet. Ano, tu velikost. A dostanou se vlastně jakoby v tom dlouhém období na nulový zisk. Ano. To je jakoby ta základní podstata. My to pochopitelně teď budeme dělat trochu víc podrobněji. Takže jakoby základním rozdílem je v tom, že v krátkém období tam prostě jakoby může být třeba zisk. Ale v dlouhém období se ten zisk tlačí na nulu, protože tam ty firmy budou pořád přicházet, dokud tam ten zisk bude, protože to bude lákat. No a pochopitelně, pokud vám tam přibývají stále firmy, jakoby další a další, tak ten zisk vlastně neustále každé té firmě klesá, až vlastně všichni mají nulový zisk. Takže to je v podstatě taková ta základní charakteristika. My teď teda budeme řešit to krátké období. Krátké období v dokonalé konkurenci. My jsme si v podstatě říkali, že
cílem té firmy je maximalizovat ekonomický zisk. My teda budeme říkat jenom maximalizace zisku. A to ale znamená, jak v podstatě můžu jakoby vyjádřit graficky jakoby nějakým způsobem matematicky maximalizaci zisku. No to jde dvojím způsobem. Buď napíšu že zisk se vypočítá jako celkové příjmy mínus celkové náklady, no a budu se snažit, aby tohleto bylo co možná největší, to znamená budu vyrábět dál a dál a zjistím, že ten zisk je největší, tak tam zůstanu a tam budu vyrábět. Tak to taky jde. Ale pak ještě druhá možnost. Použít takzvané zlaté pravidlo maximalizace zisku. To zlaté pravidlo maximalizace zisku se vlastně říká se mu zlaté, protože platí úplně všude. V dokonalé konkurenci, v dlouhém období, v krátkém období, ale platí i v nedokonalé konkurenci. To znamená, když chce někdo v nedokonalé konkurenci maximalizovat zisk, tak se bude řídit podle stejného pravidla, které my si za chvíli ukážeme. Ano, to znamená, platí to i v monopolu, oligopolu, v monopolistické konkurenci. Ano, všude. Proto zlaté pravidlo maximalizace zisku. Co to znamená, jak se to vlastně vypočte? To se vypočte jako... Nebo jak se to zapíše, MR se rovná MC. Jinak řečeno, mezní příjmy se rovnají mezním nákladům. No a my si teď jakoby ukážeme, jaká je ta základní myšlenka, respektive proč se mezní příjmy rovnají mezním nákladům. Můžeme předpokládat, že tady napíšeme nějaké mezní příjmy, které budou stále stejné, to znamená na první kus 20, na druhý kus taky 20 a na třetí a čtvrtý taky 20. No ty mezní náklady, ty neustále porostou. 10, 15, 20, 25. A ono to skutečně graficky potom bude takhle vypadat. Mezní příjmy jsou rovná čára v dokonalé konkurenci a mezní náklady neustále rostou. A my jsme se jakoby s těmi křivkami už setkali. Za chvíli si to ukážu graficky. To je jenom ta podstata. No, když se teda na to podíváme, tak budu vyrábět tuhle první jednotku. Když ji vyrobím, mám z ní příjem 20, ale náklady na to vyrobení je stále jenom 10. Takže tu budu vyrábět, ne? Protože z ní dostanu 20, ale stále mě jakoby vyrobit jenom 10, takže jakoby 10 ani vydělám. Takže píšeme B, jakože vyrobíme. Co tohle? No, z té druhé jednotky mám příjem 20 a náklady jsou sice vyšší, ale jsou budá menší. To znamená, ty náklady na výrobu jsou jenom 15, no? To je ten mezní náklad. Ale to znamená, prodám tu jednotku, mám jakoby příjem 20 a náklad jenom 15, to znamená 5. Korun jakoby na ní vydělám. Takže dobrý, to taky vyrobím, ne? Co ale tady? Tady vyrobím třetí jednotku, mám příjem 20, ale náklad taky 20. To znamená, na ní prakticky nic nevydělám ani neprodělám. Takže ale řekněme, že ještě i tuhle tu jednotku vyrobím. Ano, i když pro mě jakoby už není žádný způsob jakoby zisková. No a respektive nic mi nepřináší. Tohleto, ta čtvrtá, znamená co? No, když prodám tu čtvrtou, tak jakoby dostanu 20, ale náklad na vyrobení byl 25, to znamená, tohleta už je pro mě ztrátová. To znamená, tuhletu už rozhodně vyrábět nebudu. Ano, že nebudete vyrábět čtvrtou jednotku, když z ní dostanete 20, protože ji prodáte, ale ona vás stála vlastně na té výrobě 25, jo. Takže byste jakoby 5 korun prodělali. No a když se na to podíváme, tak vlastně kde je to optimum? Optimum je vlastně tady, ne? A tady jsme vyráběli a tady najednou už ne. To znamená, tohle je jakoby ten mezní bod, kde já ještě budu vyrábět. No a tenhle bod znamená co? No to znamená, že 20, 27, 20. A tato 20 znamená co? To je MR. A ta druhá 20, tato znamená co? To je MC.
Takže pokud chci maximalizovat zisk, tak jsme se skutečně dostali k tomu, že MR se musí rovnat MC. Ano, protože tadyhle jakoby vydělám na té jednotce 10 korun, tady vydělám 5 korun, tady 0, ale tady už bych prodělával 5 korun, to znamená jakoby minus 5 korun bych tady měl. Ano, to znamená, pokud si maximalizovat zisk, tak budu vyrábět tuhle ano a tuhle taky. Takže budu vyrábět 3 jednotky. A právě tohleto pravidlo MR se rovná MC, když jsme tam měli nějaký konkrétní rovnice a čísla, tak by nám vyšlo vlastně jako výsledek vyráb číslo 3. A to by nám říkalo, musíš vyrábět 3 jednotky, aby si maximalizoval zisk. Tak. Takže tohleto je v podstatě teda takový dvojí možnost, jak získat maximalizaci zisku, respektive zjistit, při jakém objemu té produkce budeme ten zisk skutečně maximalizovat. A teď si to ukážeme graficky. My v podstatě všechny ty křivky, které jsme proto budeme teda teď potřebovat, tak už jsme je v podstatě probírali jednak v nákladech, jednak v příjmech. Takže uděláme si dva grafy. Tak. Jo, nezapomínejme, jsme v dokonalé konkurenci v krátkém období. Jak vypadaly celkové příjmy v dokonalé konkurenci? Vypadaly takhle. Jak vypadaly mezní a průměrné příjmy? Popíšeme TR a TC, takže tam taky budeme ještě znázorovat i celkové náklady. Tady bylo takhle, ne? Tady byla nějaká konkrétní cena, kterou ta firma přebrala z toho trhu. A tohleto, tady křivka je MR, zároveň AR. A taky jsme si řekli, že je to D jako poptávka. No a teď si tam dosadíme celkové náklady. Jak ale vypadaly celkové náklady v krátkém období? No v krátkém období tam byly nějaké fixní a variabilní náklady. No a ty celkové vlastně vypadaly, ty vycházely ne z počátku, ale tady z toho bodu, z nějakého vyššího. To je TC, nebo taky můžeme psát STC, aby jsme znázor, nebo zdůraznili to, že jsou to náklady v krátkém období, ale to je teď jedno. No a o co tady jde? Jak teda tadyhle z toho poznám, kdy vlastně maximalizuju zisk? No, tak se na to podíváme. No a půjdeme postupně. Tady v tom vidíme, že ty celkové náklady, ano, TC, jsou větší než celkové příjmy. No, to znamená, že musím realizovat ztrátu. Ano, tady mám všude ztrátu, protože náklady jsou větší než příjmy. Zároveň, když se podíváme tady od toho budu dál, tak opět náklady jsou větší než příjmy. To znamená i tady máme ztrátu. Takže tady ztráta a tady ztráta. No tak tam asi zisk maximalizovat nebudu, že jo? No a to znamená, pouze tady mám celkové příjmy větší než celkové náklady, to má pouze tady, mám zisk. No ale mě v podstatě zajímá ten bod, kde tahle ta mezera je v podstatě největší. No tak tady to asi nebude, tady je pouze malá. No, tady mám TR řekněme 20 a tady celkový náklady 10, takže zisk bych měl 10 korun. No ale tady mám celkové příjmy řekněme třeba 50, no ale celkové náklady mám no, řekněme třeba 25, takže už zisk mám 25 korun. Jo, takže hledám v podstatě ten bod, kdy je tady ta mezera mezi TR a TC největší. No a řekněme, že to bude právě mezi těmihle body. To znamená, tady budeme vyrábět třeba ty naše 3 jednotky.
tři jednotky. Tím pádem je tady budou tři jednotky. No, takže hledáme jenom ten největší rozdíl mezi TR a TC. Proč? Protože jsme si říkali, že zisk se počítá právě jako TR minus TC. Takže maximální zisk bude tam, kde ten rozdíl mezi tím bude největší. No to je právě tady v těch bodech. Tady ještě jenom zmiňme to, že tady v podstatě vidíte, že tady máme ztrátu, tady máme zisk a tady nějaký ztrátu. Takže tady jsou jakoby nějaké ty body, dva, kdy vlastně přecházím ze ztráty do zisku a ze zisku do ztráty. No a tyhle ty dva body, ty v podstatě se nazývají takzvané body zvratu. Jo, to vlastně znamená, že právě tyhle ty dva body jsou ty, kde mám ten zisk jakoby nulový, že jo, protože v tomhle bodě se TC a TR rovná, takže TR je stejné jako TC, takže zisk mi vlastně vyjde jakoby nula. Stejně tak v tomhle bodě. Ano, a to jsou právě takzvané body zvratu. Kdy přecházím tedy ze ztráty do zisku a potom druhý bod zvratu, kdy jdu ze zisku do ztráty. Tak, teď se ale podívejme tady na to. My jsme si říkali, že jsou dvě možnosti, jak určit ten zisk. Buď to rovnici TR minus TC a zjistit, kde je ten rozdíl maximální, anebo druhá možnost, použít to naše zlaté pravidlo maximalizace zisku a zjistit, kde MR se rovná MC. No a my tady MR už máme. No jak vypadají MC? To jsou v podstatě takové ty, které jsme odvozovali už problematice těch nákladů. Nejdřív klesají a potom rostou. A tady vlastně to musí tímhle způsobem. Proč? Protože se toto právě musí protnout v tomhletom bodě. Skutečně v tomhle bodě platí MC se rovná MR. No a zjistíme opět, že teda je to na úrovni 3 jednotek. Takže máme tady skutečně dvě možnosti, jak to zjistit. Buď hledáme tady větší rozdíl mezi TR a TC, anebo pomocí toho zlatého pravidla maximalizace zisku MR se rovná MC. Tady ale ještě se zmíníme o jedné hodně důležité věci. Vláska je tady, že mám ten zisk, ale ten poznám, že jo, ten mám jakoby takhle velký na jednotku. Ale tady jde o to, že mám ten zisk tady. Jo, já ho tady jakoby nikde nevidím. Ano, my abychom tadyhle ten zisk mohli znázornit, tak si musíme tuhle rovnici trochu předělat. Není to nic obtížného, jenom celou tu rovnici vydělíme Q, to znamená množství. A co dostaneme? Zisk lomeno Q, ano, celou tu rovnici vydělíme Q, takže zisk lomeno Q se rovná TR lomeno Q a to ještě minus PC lomeno Q. Tak, jenom celou tu rovnici jsme prostě jenom vydělili Qčkama. No, když to trochu upravíme, tak ten zisk lomeno Q ten necháme. To TR, my víme, že celkové příjmy jsou se vypočítají jako P krát Q, takže to můžu napsat. No a PC lomeno Q ještě necháme. Takže když to trochu upravíme, zisk na jednotku, to znamená zisk lomeno Q je, tyhle ty Qčka můžeme zkrátit, takže dostaneme P. No a TC lomeno Q to jsou vlastně AC, průměrné náklady. Takže takhle tohleto už ale tady dokážeme znázornit. P máme tady. To je v pohodě, to máme tady. Ještě nám chybí nějaký ty AC. No a teď je o to, kde vlastně ty AC budou. My vyrábíme v tomhletom bodě. Víme, že v tomhle bodě je P takovéhle. Pokud P bude větší než AC, tak budeme dosahovat zisku. Pokud v tomhletom bodě skutečně tohle P bude větší než AC, budeme dosahovat zisku. Pokud P bude stejné jako AC, no, to má 10 minus 10 řekněme, tak máme jakoby nulový zisk v podstatě. Ale pokud v tomhletom bodě
bude P menší než AC, to znamená třeba 10 minus 15, tak nám vyjde záporné číslo a to není zisk, to je ztráta. Jo? To znamená, teď už jediné, co nám to vlastně chybí, je, že si tam musíme znázornit, kde vlastně jakoby kudy jdou ty AC. A my víme, že mezi MC a AC existuje nějaký vztah. AC to je takové to účko, ale my víme, že MC protíná to AC v jeho minimu. To znamená, co když to nakreslíme takhle. Ano, ve případě tady je to minimum. A co to znamená? Teď jsme zakreslili co? Máme zisk, ztrátu, anebo nulový zisk. No tak se na to podíváme. Vyrábíme v tomhle bodě. Ten jsme určili pomocí pravidla MR se rovná MC. Vyrábíme tři jednotky. A teď nás zajímá, máme zisk nebo ztrátu. No ten zisk na jednotku se vypočte jako P minus AC. A v tomhle bodě P je tady. No, P je tady. Ale AC je kde? No to je pod tím. To je až tady. No, AC mají takovouhle hodnotu. To znamená, že P je větší než AC, jinak řečeno P je tedy více než AC, tím pádem nám tohle vyjde kladné a to znamená, že je to zisk. Jak řečeno, jo, ale pozor, zisk na jednotku. To znamená, tohle to je vlastně zisk na jednotku. No a my kdybychom chtěli znázornit ten zisk jakoby celkový, no tak jak z tohohle dostanu celkový zisk? No tak když jsme měli vlastně ten zisk tadyhle, ten celkovej, a tu rovnici jsme vydělili Q, tak jsme dostali tohle. Takže teď bych to vlastně jenom vzal, udělal bych to opačně, vynásobil bych to Q a dostal bych zpátky tuhle rovnici. Takže když tadyhle vlastně vememe, kde prodávám tři jednotky a tohle to je zisk na jednotku, no tak na každou z těch tří jednotek, 1, 2, 3, budu mít takovýhle zisk. To znamená, jenom vemu tohleto a vynásobím to jakoby těma třema. Ano, to znamená tím množstvím. No a dostanu. Že tohleto je tady můj zisk. Ano, tohleto je zisk na jednotku a tohleto je velikost toho množství. To znamená, zisk na jednotku bude třeba 5 korun a já mám 3 kusy, tak 5 krát 3 dostanu 15 a 15 je tohleto. No a skutečně, takže postupovali jsme podle pravidla, kde jsme maximalizovali zisk MC se rovná MR. No a zjistili jsme, že tam skutečně zisk máme. Jo, no tam pochopitelně jakoby ten zisk taky nemusíte mít, jo. Protože pokud by to AC šlo takhle a přesně by se to takhle dotýkalo, tak v tom bodě by vlastně jakoby to AC bylo stejné jako P. To znamená, že byste měli nulový zisk. No ale kdybyste vyráběli taky tři kusy, ale to AC by šlo takhle vejš. Tak tady by bylo P, vyráběli byste zase v tomhle bodě, protože MR se na MC, ale pokud je AC tak nad tím, tak ty AC už jsou větší než to P. Ano, takže AC by bylo vlastně větší než to P. A to znamená, když by vám záporné číslo, to je ztráta. Ano, takže jako se to znázorňuje. To znamená, ten graf v podstatě nebudeme potřebovat, takže když to tam jen tak napíšu nebo nakreslím to AC, aby tam byla ta ztráta, aby to vypadalo. No, tyhle AC bychom si odmysleli, vypadalo by to třeba takhle. Nové AC. Tady byste vyráběli zase MR se rovná MC, jenže AC jsou vlastně tady a P je tady. Takže AC je větší než P. A tím pádem máte ztrátu. Ta ztráta by byla tohle celý. Ano, zase jsme se mohli vyšrafovat. Tak. No a teď, když v podstatě jakoby známe, podle čeho se ta firma rozhoduje, tak se můžeme přesunout k tomu, abychom odvodili nabídku té firmy. No, nabídka té jedné konkrétní firmy. Nabídka jedné firmy.
Co to znamená? No, my jsme jakoby většinou toho už víceméně znázornili, jenom jsme se na to ještě neupozornili. Když se na to teda podíváme, tady množství a tady budeme nášet, v podstatě můžeme napsat količinu Lomrokvo. Když tady budeme nášet jakoby tu jednu firmu, tak my jsme si říkali, takhle jdou nějaké ty mezní náklady, ne? A my jsme říkali, že to pravidlo, podle kterého ta firma určuje, kolik bude vyrábět, je MR se rovná MC. Tak pokud to, tu cenu budu mít třeba tady P1, to znamená, ta cena bude právě stejná, tak tahle ta čára, ta přímka, nám vlastně znázorňuje i taky MR1 a AR1. A vlastně taky poptávku 1. Je to MR1 se rovná AR1, to se rovná D1. No a to MR se rovná MC je v jakém bodě? Tady. A budeme tedy vyrábět Q1. To kdyby se ale náhodou na tom trhu něco stalo a ta cena by díky tomu vzrostla. Ano, pokud vzroste cena na tom trhu, tak vlastně ta firma přebere pochopitelně tu větší nebo v případě tu nižší cenu. Ano, my budeme předpokládat, že na tom trhu se ustanovila vyšší cena, to znamená P2. To znamená, že teď se vlastně všechno posunulo nahoru, to znamená, tady je vlastně teď MR2, to se rovná AR2, to se rovná D2. Takže fajn. A opět, kde je teď MR se rovná MC? Teď je to tady, ne? MR máme tady, MC tady. Takže vyrábíme Q2. Což ale cena stoupne ještě na tom trhu, tak ta firma ji opět přebere, tu vyšší. Staneme se sem a opět, tohle to je teď MR3 se rovná AR3 a to se rovná D3. Ano, MR3 se rovná AR3 se rovná D3. No a teď zase to optimum je kde? MR se rovná MC, MR je tady, MC je tady, takže jsme tady. Q3. Proč si v podstatě tady takhle malujem? No, když se na to podíváte, když je takováhle cena, tak já budu vyrábět, dejme tomu, že je to moje firma, tak budu vyrábět takovýhle množství. Když ta cena vzroste, tak budu vyrábět takovýhle množství. Když ještě vzroste, tak takovýhle množství. No tak to v podstatě znamená, že tyhle ty body, vlastně to je jakoby moje, to je ta nabídka, ne? Protože strach mezi cenou a vyráběným množstvím nějaké firmy je nabídka. A vidíte, že ty body leží vlastně na té MC, to znamená, ta MC je ve skutečnosti nabídka té jedné firmy. Ano, to je pro nás hodně důležité, to znamená, MC je teď nabídka jedné firmy, ale bohužel ono to není tak snadné, protože otázkou je, ale je to celá ta křivka? Je celá ta křivka nabídkou firmy, nebo ne, nebo je někde useknutá? Nebo je to třeba jenom tady odsaď, nebo tady odsaď sem a tak dále. Ano, a to my teď musíme vyřešit. My na to budeme trochu z jiné strany. Takže teď si vysvětlíme takzvané kritérium průměrných variabilních nákladů. Zase hodně důležitá věc, aby se pochopila, protože to se potom používá i v podstatě těch dalších tržních strukturách. Ano. Takže. A potom se jakoby si opět, až to kritérium vysvětlíme, tak si opět nakreslíme to MC a ukážeme si, jaká ta část toho MC je skutečně ta nabídka. Ano, ale není to celé to MC. Je to jenom část. Takže teď se budeme zabývat kritériem průměrných variabilních nákladů. A můžeme napsat kritérium AVC, protože AVC jsou průměrné variabilní náklady. O co jde? Předpokládejme, že firma má zisk. Jak to zapíšu? No, můžu to napsat jednoduše. TR je větší než TC. Říkali jsme, že firma, nebo respektive, že zisk si ta firma vypočte jako TR minus TC. No a pokud TR jsou větší než TC, tak firma má zisk.
a pokud má firma zisk, tak bude dál vyrábět nebo ne? No bude, ne? Mám zisk, tak jsem v pohodě. Takže dál vyrábí. Ano, to znamená, když má firma zisk, tak prostě dál vyrábí. Nic se neřeší. Otázkou je, když má ztrátu, znamená to, že okamžitě tu firmu uzavře? Když TR je menší než TC, tak má pochopitelně ztrátu. Ano, jak jsme říkali, zisk se počítá jako TR minus TC, no a pokud TR je menší než TC, tak pochopitelně ten podnik má ztrátu. Otázka je, bude vyrábět nebo ne? Právě tady si musíme tuhle situaci trochu zanalyzovat, protože pokud ta ztráta bude do určité úrovně, tak podnik bude ještě dál vyrábět. Pokud ta ztráta bude už hlubší, tak ten podnik už tu výrobu uzavře. O co jde? My teda odteď, jo, to je hodně důležitý, odteď budeme uvažovat, že ten podnik je ve ztrátě. Ano? Všechno, celý ten zbytek teď, co budeme vlastně řešit, budeme uvažovat, že podnik tady je ztrátový. My musíme řešit, budeme vždycky porovnávat dvě situace. Když podnik bude vyrábět, tak bude mít nějakou úroveň ztráty a tu porovnáváme s tím, když, jakou ztrátu má podnik, když nevyrábí. Ano? A pokud ta ztráta, když podnik nevyrábí, je větší než ta ztráta, když vyrábí, tak ten podnik bude vyrábět dál. Ano, ale pokud naopak ta ztráta, když podnik bude vyrábět, teda takhle, ztráta, když podnik nevyrábí, je menší, než když vyrábí, tak přestane vyrábět. Ano, a teď si tohleto si jenom jakoby musíme nějakým způsobem vysvětlit. Nejdřív teda, co to znamená, když podnik nevyrábí? Když se trochu rozebereme tady, tak my jsme říkali, jakže vypočtu ten zisk? No to je PR minus TC. No my jsme v krátkém období, ano? Řešíme dokonalou konkurenci v krátkém období. A ty náklady v krátkém období jaké jsou? No ty jsou fixní a variabilní, takže nemohl bych to napsat takhle? PR minus VC minus FC, to znamená zisk se rovná celkové příjmy minus variabilní náklady minus fixní náklady. No a když podnik nevyrábí, co to znamená? No když podnik nevyrábí, tak asi nemá žádný příjmy, že jo? No, nevyrábím, nic neprodávám, nemám příjmy. Co ty variabilní? Variabilní, už jsme si říkali, že variabilní jsou ty, které závisí na objemu vyráběné produkce. To znamená, pokud vyrábím jeden výrobek, tak ty variabilní jsou třeba 10. Pokud dva výrobky, tak ty variabilní jsou 20. Pokud tři výrobky, tak jsou variabilní 30. No a když nevyrábím, no tak variabilní taky nemám. Ale fixní ano. Fixní, u těch jsme si říkali, že u těch nezáleží na objemu vyráběné produkce, protože ty jsou, ať už vyrábím 0, 1, 2, 3 nebo milion těch výrobků, tak ty fixní jsou pořád stejné. To znamená, fixní mám, i když nevyrábím. Jinak řečeno, když nevyrábím, tak ten zisk se vlastně rovná minus FC, jinak řečeno, my vlastně máme ztrátu ve velikosti fixních nákladů. Ano, to je hodně důležité. A zobrazme tu ztrátu ve velikosti fixních nákladů pomocí třeba tohle obdělníka. To budou naše FC. Takhle vypadá, takovouhle velikost má ta naše ztráta. No a teď. S touhle situací budeme teď porovnávat dvě další situace. Znovu připomínám, jsme pořád ve ztrátě. Ale při té ztrátě, i když tam jsme, tak můžou následovat takovéhle situace. TR může být menší než variabilní náklady. Ano, pořád je TR menší než TC, no jsme ve ztrátě, ale přitom ještě platí, že teda TR je menší než variabilní náklady. Co to ale znamená? My jsme říkali, že ty náklady jsou dvojího druhu. Fixní, tyhle ty náklady, to jsou přesně tyhle ty, a variabilní. No a my tadyhle vidíme co? TR je menší než VC. Budu za takové situace vyrábět, anebo nebudu a budu mít ztrátu pouze ve velikosti FC. Když se na to podívám, tak TR je menší než VC. To znamená, moje příjmy jsou menší než variabilní náklady. Co to znamená? To znamená, že těmi příjmy
pokryju pouze část těch variabilních nákladů. To znamená třeba pouze tuhle část, ale tuhle to už ne, protože ty TR jsou menší než ty variabilní náklady. A teď je základní otázka. Buď budu vyrábět dál a budu mít takovouhle ztrátu FC plus ještě tuhle tu další ztrátu, ano, moje celková ztráta bude tohle plus ještě tohle, a nebo je pro mě lepší mít jenom takovouhle velikosti FC. No pochopitelně tahle ztráta je menší než tahle ta, než tahle plus ještě tenhle kousíček. To znamená, při takovéhle situaci TR je menší než VC, nebudu vyrábět. Nevyrábí. Ano, protože je pro mě lepší tu výrobu uzavřít, mít sice ztrátu, ale pouze ve velikosti FC. Ano, a je to pro mě lepší, než když vyrábím a mám ztrátu takovouhle plus ještě tuhle tu část. Ano, moje ztráta je tohle a tohle. No a teď, pokud jsem ve ztrátě, tak ještě ale může následovat druhá situace, že TR bude větší než VC. Co to znamená? Takhle mám FC, no, tyhle FC se přesně rovnají těm FC, a pak tady mám zase nějaký VC. Když nevyrábím, tak mám opět ztrátu ve velikosti FC. Otázka je, teď tuhle situaci musím porovnat s touhle situací. Co to ale znamená? TR je větší než VC, má celkové příjmy jsou větší než ty variabilní náklady. No to znamená, já než ty celkové příjmy domů, tak si mi pokryju celé variabilní náklady a ještě část těch fixních. To znamená, celé variabilní a ještě část fixních. Ano, protože TR jsou větší než VC. To znamená, připomínám, pořád jsme ve ztrátě, ale při té ztrátě existuje taková situace, že TR je větší než VC. Takže ještě jednou, těmi celkovými příjmy, protože jsou větší než variabilní náklady, pokryju jak celé ty variabilní, tak i část těch fixních. A teď se ptám, když budu dál vyrábět, tak budu mít takovouhle ztrátu. Jenom část těch fixních. A co je lepší? Budu vyrábět a budu mít takovouhle ztrátu, anebo je lepší nevyrábět a mít takovouhle ztrátu? No pochopitelně, tahle ztráta je menší než tahle ta. Ano, protože tady jsme část těch fixních uhradili. To znamená, při této situaci budu vyrábět. Ano, protože tadyhle při té situaci prostě ještě dokážu těmi celkovými příjmy pokrýt i část těch fixních nákladů, takže ta ztráta je v podstatě menší. Sice znovu zdůrazňuji, pořád ztrátu mám, ano, ale pouze takovouhle a tahle je pochopitelně menší než takováhle. Takže to takové situace budu vyrábět. Teď možná někoho zarazí a proč se tomu říká kritérium průměrných variabilních nákladů, když je tady vlastně jakoby nikdy nemáme. Jo? Takže to si teďko jenom ukážem. Takže když TR je větší než VC, tak budu dál vyrábět. Jakoby, co je ta podstata, proč to vůbec děláme? Se na to podíváte. Když TR bude menší než VC a já nebudu vyrábět, má v takové situaci řešit moji nabídku, kolik budu nabízet, no když nebudu vyrábět, tak asi ne, že jo? A to má smysl řešit, když jsem ve ztrátě, tak to má smysl řešit pouze pro tuhle tu situaci, protože při této situaci, když jsem ve ztrátě, ale dál vyrábím, tak má smysl řešit, kolik budu vyrábět a kolik budu nabízet těm lidem. Tadyhle to nemá smysl řešit. To znamená, tadyhle z toho, už asi tušíte, že z toho nějak odvodíme, jaká ta část jakoby toho MC vlastně je jakoby ta nabídka. Takže teď vlastně to TR je větší než VC a z toho si ještě odvodíme, jak to vlastně jakoby graficky zobrazit. Takže vezmeme tohle. Ano, ono tady často najdete, že se tam ještě píše takhle jakoby rovno, jo. Když tam vlastně napíšete rovno, tak to znamená, že ty příjmy vám přesně hrají ty variabilní náklady. To znamená, že ať už vyrábíte nebo ne, tak je vám to prakticky jedno, protože je to jedno a to samý. Jo? Ale to teď nemusíme řešit, no prostě tam doplňte rovná se a jedem dál. No se nad tím můžete pak v pátek večer zamyslet. Určitě nebudete mít co na práci, tak
aspoň efektivně využijete svůj čas. Tak, a teď tohle. A teď je teda otázka, proč se tomu pro Boha říká kritérium průměrných variabilních nákladů. Protože my, když to vememe a vydělíme to kvéčkem, tak dostaneme co? TR lomeno Q je větší nebo rovno VC lomeno Q. No a TR jsme si opět říkali, to je takový to P krát Q, ne? Když tady napíšu P krát Q lomeno Q, tak ty kvéčka se škrtám a vyjde mi P. A VC lomeno Q, to je právě, to jsou ty naše AVC. To znamená, tahle situace znamená, že vlastně mám sice ztrátu, ale dále vyrábím. A my jsme ji jenom trochu upravili na tohle, ale znamená to úplně to samé. Když je P větší nebo rovno AVC, tak stále vyrábím. No a když se na to teda podíváme z hlediska těch mezích nákladů, tak to bude jak? Q. Dostáme končilo lomeno Q. A tady máme ty mezní náklady. Já bych potřeboval tam v podstatě nějak dostat AVC. My jsme si říkali, jaký existuje vztah mezi AVC a MC. Je to vlastně úplně stejný vztah jako mezi AC a MC. Ano, to znamená AVC je opět takový účko, stejně jako AC, ale to AVC je také protínáno mezními náklady v minimu. To znamená, to vypadá... takhle a tady to AC má jakoby tadyhle minimum a v tom je vlastně protínáno těmi MC. No a my jsme si říkali, tady jakoby má nějaký klíčo na kvo, jinak řečeno tady má vlastně cenu, ne? No a my jsme si říkali, pokud cena je větší než AVC, tak vyrábím. Ano, je to úplně to samé jako tohle, jenom jsme si to trochu upravili, aby jsme to dostali do toho grafu. Jinak řečeno, tady budu mít cenu tady. P1. No tak zase MR se rovná MC bude tady a nám bude tato čára zase MR1 se rovná AR1, to se rovná D1. To budu vyrábět tady. No a nebo respektive podle pravidla MR se rovná MC budu tady a otázka je splněna podmínka P je větší nebo rovno než AVC? No je. Kde to MR se rovná MC mě vlastně dává sem. V tomhle bodě P je tady, ale AC je pod tím. To znamená skutečně P je větší než, teda AVC je pod tím, ano? P je větší než AVC. V tomhle bodě P je tady a AVC je až tady. Ano, má nějakou hodnotu. To znamená, to AVC je pod tím. Takže skutečně P je větší než AVC. Takže v tomhle případě budu vyrábět. To znamená, tohle je skutečně bod nějaké té mojí nabídky. Co bude cena? Tohle. Opět P2, takže to se rovná MR2, to se rovná AR2, to se rovná D2. Tak jsem kde? Zase MR se rovná MC, tady je cena větší než AVC, je. Kde v tomhle bodě cena je tady, ale AVC je až tadyhle dole. Takže opět P je větší než AVC, to znamená vyrábím, takže tohle je i skutečný další bod mojí nabídky. No ale... tuhle barvu tam ještě nemáme. Co bude ta cena P3 tadyhle? Ano, teď tohle bodu si teď všímat nebudem, ano? Půjde nám tady o ten. Zase P3, takže tohle to je MR3 se rovná AR3 se rovná D3. No ten bod MR se na MC je tady, ale je to taky bod mojí nabídky? No není, protože P je tady, ale AC, a teda respektive AVC, je nad tím. Ano, AVC je nad tím. Takže tady podmínka, že P je větší nebo rovno AVC neplatí. To znamená, v tomhle tom bodě výrobu zavírám a nebudu nic nabízet. To znamená, tenhle bod není bodem nabídky, ano, mojí firmy. No, takže když to shrneme, tak tedy tyhle dva body
byly, jsou skutečné body té mé nabídky. Tohle tom bude nevyrábět, to není bod mé nabídky, jinak řečeno, ta NC, která je tadyhle spodu useknutá tím AVC, tak tady odsecem, to je právě ta nabídka. Tahle ta část NC je vlastně nabídka jedné firmy, která působí v dokonalé konkurenci, ale znovu připomínám stále v krátkém období, tohle platí pro krátké období. Takže tahle ta, tady odsud, sem nahoru. Tak. Takže teď jsme v podstatě odvodili jakoby tu nabídku v krátkém období. Jo, znova musíme brát v úvahu, jakoby to znamená. Pokud tohle to je nabídka, tak ona je v podstatě teda tvořena tím MC, tím mezními náklady. Ano, to teď bude pro nás hodně důležité. A teď se teda podíváme, jak vypadá nabídka v krátkém období, ne ale jedné firmy, to už tady máme, ale celého odvětví. Ano, znova připomínám, v krátkém období, pořád jsme v krátkém období. Takže, co jde? My si to ukážeme v podstatě jakoby na dvou firmách, ale těch firm je tam pochopitelně třeba 100, ale nám jakoby bude pro podstatu, si to znázorníme, jenom na nějakých dvou firmách, to znamená, budeme mít takové jakoby dvě firmy. Tady bude Q, tady bude Q na Q. Ano, množství kočena Q, respektive nějaká cena, by se dalo říct. No a budeme tady mít jakoby ty nabídky, které jsme, teď jsme si odvodili, že ta, že ten, že jakoby ta část těch mezních nákladů, která je z dola useknutá tím AVC, ta nabídka, má to je tato část, a to z dola je teda useknutá tím AVC, a to je pro jednu firmu, znovu píšeme S1, no a ještě si tam dáme jakoby druhou firmu, tady budeme mít třeba takhle, S2, ano, tohle je taky, je to, jsou to zase mezní náklady, ale té druhé firmy, zase je to takhle useklý tím AVC u té druhé firmy a tím pádem tohle je nabídka té druhé firmy. Pochopitelně těch firm, jak jsme říkali, dokonalé konkurenci je tam hodně, to znamená, teď si můžeme krát napsat klidně S1, S2, S3, S4, a tak dále až třeba S100, no, ale to pro naše účely není podstatný. No, my si ukážeme jenom, jak se teda určí ta nabídka celého odvětví. Kdyby tam pro jednoduchost, budeme předpokládat, že jsou tam skutečně jenom ty dvě firmy, ale pokud je cena na takovéhle úrovni, no tak ta první firma nabízí nějaké Q1 a ta druhá firma při této ceně nabízí nějaké Q2. No. Dejme tomu, že tohle to bude 10 kusů, tohle třeba 20. No tak jakoby, kolik se teda při této ceně celkově v tom odvětví nabízí, když tam máme jenom dvě firmy a první firma nabízí 10 a druhá 20, no tak celkově 30, ne? Znamená Q1 plus Q2 a to je těch 30. No, Q1 plus Q2, 10 plus 20 je 30. A máme nějaký první bod té naší nabídky v odvětví. A teď to samé uděláme pro jakoby nějakou vyšší cenu, kde potřebujeme vždycky dva body, že aby jsme mohli vytvořit nějakou tu křivku. Takže stanovíme třeba P2, bereme se sem, takže ta první při této ceně nabízí Q3, například 15 kusů, a při této ceně ta druhá nabízí kolik, řekněme teda Q4, což bude například nějakých 25 kusů. A opět při této ceně, kolik se teda nabízí celkem? No tak ta první nabízí 15, ta druhá 25, a pokud pouze tyhle dvě firmy tvoří to naše odvětví, žádná jiná firma tam není, tak je to 15 plus 25, to znamená 40.
Tady máme 40 kusů, což je tedy Q3 plus Q4. Q3 plus Q4. A máme tenhle bod. No a teď v podstatě nám stačí tyhle dva body pouze spojit a dostaneme tu nabídku odvětví. Takže napíšeme to jako suma S. Ano, tohle znak, to je suma. Tak, jinak řečeno, když to řekneme trochu odborně, tak ta nabídka odvětví se dostává, nebo se získává jako horizontální součet těch, dalo by se říct, individuálních nabídek, to znamená nabídek těch jednotlivých firem, a dostaneme tu naši nabídku. Takže je to vlastně horizontální součet těch individuálních nabídek a dostaneme tu nabídku odvětví. Ano, horizontální znamená takhle rovně. Ano, kde vlastně opak je vertikálně a vertikálně je takhle. Ano, takže tady je to horizontální součet. Ne, že by to teda jako asi zajímalo, ale no, dejme tomu. Tak. Takže to je vlastně nabídka odvětví. My můžeme brát v úvahu ještě něco jiného, té nabídky odvětví. A když nemusí jakoby se znázorňovat jenom takhle. Proč? Protože my si teď vlastně ukážeme, že se, podívejte se třeba na tyhle dva body. Má takovouhle cenu a vyrábí se těch 30 kusů. Teď se zvedne cena a vyrábí se větší množství kusů. My jsme si říkali, že tahle křivka je v podstatě, jakoby jsou nasčítané ty mezní náklady, že jo, které vlastně tvoří tyhle ty individuální křivky. Ale když budu chtít vyrábět z 30 na 40 kusů, to má víc těch kusů, nestane se s těma nákladama něco? No asi, když budu potřeba vyrábět větší množství kusů, nebudu náhodou poptávat větší množství práce. A když budu poptávat větší množství práce, stane se něco s cenou práce, jinak řečeno s těmi mzdovými sazbami. Jo, je to stejně jako když pojete, když se budou prodávat sušenky v supermarketu, když tam půjdete a budete jich kupovat jenom 5, no tak cena bude 20 korun. Že jo, ale když najednou jich začnete kupovat každý den 10, nebo 15 nebo 20, tak ten výrobce si říká, aha, ono mu to asi hodně chutná, tak mu zvednu cenu, ne, tak mu to za to zaplatí. Jo, to znamená, jakmile začnete něco víc poptávat, tak ta cena jakoby jde v podstatě nahoru, nebo ten výrobce ji vlastně začne zvětšovat. No a pokud my budeme víc poptávat práci, tak půjde i cena práce nahoru. Co ale znamená, takže my teď v podstatě jakoby do tohohle jakoby zahrneme cenu výrobních faktorů, která se bude měnit, konkrétně cenu práce. Tak, jak to ale uděláme? Než si ukážeme, když se zvýší cena práce, jak se to vůbec projeví jako v těch mezních nákladech. No? To znamená, zvýší se cena práce, se většinou začíná V jako mzdová sazba. Ano? Ale pořád řešíme tu nabídku toho odvětví. Takže Q. A děláme kočo lomeno Q. Tak. No teď máme třeba takhle ten MC1. No a mám MC1, metuje se v tomhle bodě, vyrábím Q1 a ty náklady jsou ve výši 10 korun třeba. Kdyby se teď u mě nic nestalo, ale jakoby na trhu práce by ta práce začala být dražší, co by to udělá s těma mezníma nákladama? No tak tohleto množství, to Q1, už asi nevyrobí s 10 korunama, protože dejme tomu, že na to Q1 abych vyrobil těch 10 kusů, tak zaměstnávám jednoho pracovníka. Ten pracovník mi stál 100 korun. To byla jeho mzda. Jenže teď na tom trhu práce se jako ta mzda zvýšila. To znamená, já už mu nemůžu platit jenom 100, ale budu platit třeba 150. A co to znamená? No, že ty náklady vlastně takový tomu pracovníkovi musím zaplatit větší. Jinak řečeno, na výrobu tohoto množství potřebuji větší náklady. Ano? To znamená, třeba tady, já třeba 20, to znamená ty mezní náklady, oni se mě v podstatě takhle posunou. Na MC2. Ano. Ještě jednou, proč teda
původní stav, vyrábím takovéhle množství a mám takovéhle náklady. Na to, abych vyrobil tohle množství, tak potřebuju nějakého pracovníka, tomu dávám tu mzdu a to mi vlastně tvoří tyhle ty náklady, třeba ve výši 10. Jo? Dejme teda tomu, že mu dávám 10 korun jako jeho mzdu. Ano? Ale teď vlastně, pokud se zvedne cena té práce, no tak tomu pracovníkovi, který mi vyrábí tohleto množství, už nestačí 10, ale mu musím dát větší mzdu, má třeba 20. Ano, to znamená, že ty mezní náklady jakhle zrostou sem. No a tohle teďko v podstatě využijeme právě při konstrukci té nabídky toho odvětví. A budeme brát právě v úvahu to, že se mění cena jakoby toho vstupu, to znamená té práce, jako jsme to uvažovali tady. Když jsme vlastně dělali takový ten klasický horizontální součet, jak jsme to takhle sčítali, tak jsme to takový v úvahu nebrali. Teď si to trochu zpřesníme a v úvahu to vezmeme. Request. Opět kliče na kvo. Vlastně cenu tam klidně můžete napsat. Tak, o co jde? My teď jsme vlastně jakoby měli nějakou tu sumu těch S. Ano, tak jak jsme horizontálně načetli, tak jsme dostali tuhle tu. Teď děláme o tom, skutečně ta nabídka bude takováhle. Je cena P1. Tak se vyrábí Q1. Teď, když se cena zvýší, tak by někdo mohl říct, vlastně tak budeme tady, ne? A budeme vyrábět Q2. Což to bychom mohli, nebo respektive my bychom tam byli, ale to by se nesměla měnit ta cena práce. Protože jsme říkali, tahle ta suma těch S, to znamená jakoby ta nabídka toho odvětví, ona je tvořena těmi mezními náklady. Zvýšila se cena a teď ta naše firma, nebo respektive všechny firmy, chtějí vyrábět víc. Všechny firmy začnou poptávat tu práci, protože potřebují více pracovníků, aby to množství dokázali vyrobit. A to tlačí nahoru vlastně jakoby teda tu mzdu. Jinak řečeno, my jsme si ukázali, že ty všechny ty mezní náklady u všech firm se posunou tímhle tím směrem. A teď, kdybychom je zase načetli, tak vlastně dostaneme novou sumu F, ale ta bude už tady. To znamená, máme tady F2. To uzačíme. Suma S1. Ano, protože jak se zvýšila ta mzda, tak všechny ty firmy chtějí vlastně vyrábět teda více. Teda, jak se zvedla cena, tak všechny firmy chtějí vyrábět více. No a tím pádem potřebují ale na to větší množství pracovníků. Oni je začnou poptávat, to začne tlačit mzdu těch pracovníků nahoru, což jsou ty náklady. A to právě posune tuhle tu křivku směrem sem, jak jsme si ukazovali stejně jako u těch mezních nákladů. Ano, protože u každé firmy se ty mezní náklady, jak jsme tam měli vlastně takhle ty jedny, tak se to vlastně u každého takhle zvýšilo. Ano, což způsobí, že i tahle ta, protože ta je těmi mezními náklady tvořena, tak se taky posune se. No a výsledkem je, že my neskončíme tady, ale tady. To znamená, když bereme v úvahu i změnu ceny toho vstupu, to znamená té práce, to má jakoby toho výrobního faktoru, tak ve skutečnosti ta nabídka toho odvětví bude tvořena těmito body. To znamená, ona bude takhle hodně jakoby strmá. Ano, a někdy se to právě popisuje jako takzvané SIS. Ano, SIS, tam je ta křivka. Což je jakoby teda nabídka toho odvětví, když usuzujeme o změně ceny toho vstupu, to znamená toho výrobního faktoru, jak řečeno, té práce. Ano, takže takhle to vypadá. To znamená, když dostanete za úkol nakreslit jakoby tu nabídku toho odvětví, kde je dokonalá konkurence, ano, v tom krátkém období, no a připomíná se v krátkém období, tak buď to můžete udělat tím horizontálním součtem, jak jsme si ukazovali, anebo taky přes tohleto.
ale to by jakoby vám ten člověk měl vždycky specifikovat, co přesně po vás chce. Jestli do toho máte zahrnout i ty výrobní faktory, že se vlastně díky růstu té ceny vlastně vyrábí víc, tak potřebujete víc lidí, začnete je poptávat, cena půjde nahoru, jak se to vlastně postupně sem. A nebo jestli prostě stačí jenom ten horizontální součet. Tak, teď ještě poslední věc, ještě si ukážeme, jak se většinou v učebnicích názorně rovnováha dokonale konkurenční firmy v krátkém období. Takže rovnováha. Takže rovnováha dokonale konkurenční firmy v krátkém období. V podstatě my už jsme to jakoby tady znázorňovali. Prostě v krátkém období budeme předpokládat, že ta firma, nebo respektive ty firmy, všechny můžou dosahovat zisku, takže si jenom nakreslíme tu jednu firmu, jak dosahuje zisku. No a jak jsme to kreslili? Tak a tady jsme měli nějakou cenu, kterou ta firma převzala z toho trhu. Tohle to je MR1, zároveň je to AR1 a zároveň je to D1. Ano, to D1 to je ta poptávka, no? To není ta silnice D1. Jo? Takže mezní příjmy se rovnají průměrný příjmům, to se rovná poptávce. Tak, pak tam byly, že jo, nějaké ty mezní náklady. A my jsme teď vždycky řešili, kde ta firma bude vyrábět. Ona se řídí podle toho pravidla MR se rovná MC, to má to zlaté pravidlo maximalizace zisku. Ona teda přijde na to, že ten zisk maximalizuje v tomto bodě. No a teď je otázka, jak tam ten zisk napíšeme, nebo respektive jak ho tam zaneseme. To bylo, to právě děláme přes tu rovnici, jak jsme si psali. Zisk se rovná PR minus PC. Teď jsme si to celé jenom vydělili kvéčkem. A výsledek jim byl co? Zisk lomeno Q se rovná P minus AC. Ano, to už jsme se tam odvozovali. To už má jak řečeno. V tomhle bodě vyrábíme, já nevím, řekněme 10 kusů. No a my chceme, aby tam byl zisk. Má v tomhle bodě cena je takováhle, takže ty AC musí být pod tím. Ano, aby jsme měli vůbec zisk na jednotku, tak P musí být větší než AC, protože P minus AC teda musí být kladné. No, takže když tam nějaké to AC napíšem, nakreslíme, tak zase, jo, AC je protínáno v minimu těmi MC, znamená, můžeme to nakreslit. Takhle. Ano, tady je to minimum toho AC, ano, tady je to nejmenší a ze spoda je to takhle protínáno těmi MC. No a teď jde o to tedy, že se podíváme, jsme teda v tomhle bodě, kdy MR se rovná MC, vyrábíme 10 kusů za takovouhle cenu a kolik je teď AC? Ty AC jsou nižší. Ano, než ta cena. Cena je tady, AC jsou pod tím. Takže cena je třeba 10 korun a AC mají hodnotu třeba 8 korun. No, to znamená, že pokud je cena 10 korun a AC mají vlastně hodnotu jenom 8 korun, tak to znamená, že 2 koruny, což je rozdíl mezi těmito body, ano, od těch 10 odečtu dělených 8, tak dostanu 2 koruny, takže ty 2 koruny je ten můj zisk na jednotku. Ano, takže takhle můžeme vlastně znázornit rovnováhu v krátkém období, protože v krátkém období tam pochopitelně ten zisk být může. Ano, my jsme si ještě teda pro přesnost znázorňovali ten celkový zisk, který, jak jsme říkali, tohle je zisk na jednotku. No a když mám zisk na jednotku 2 koruny a vyrábím 10 kusů, tak ty 2 koruny vynásobím těmi 10, ano. Těch 10 to je tohle, že jo, takže 2x10 a dostanu tuhle tu plochu a to bude celkový zisk. To znamená 2x10, 20 korun. Ano, takže v krátkém období můžeme tu rovnováhu nakreslit takhle, protože ta firma, ano, ty firmy vlastně realizují zisk a to v krátkém období je možné.
Ano, ale v dlouhém období, až se vlastně jakoby bude stanovená ta možnost, že v dlouhém období tam ty firmy můžou z těch ostatních odvětví vstupovat do toho našeho, kde je ta dokonalá konkurence, tak pochopitelně tam ten jakoby zisk vlastně bude ubývat, že tam bude čím dál tím větší konkurence a čím dál tím více firem a v dlouhém období už to vlastně takhle jakoby nebude moci znázornit. Ale prostě když potřebujete znázornit rovnováhu v krátkém období v dokonalé konkurenci, tak to můžeme prostě takhle.